Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa a dneska se zase podíváme na stránku nebo respektive kanál Total Football Quiz, protože dneska se podíváme na ten úplně nejnovější z těch kvízů, co vlastně tady vyšly. Jmenuje se Guess the Player by their Tattoos, to znamená, že budeme hádat hráče podle nějakého jejich tetování na těle. Myslím si, že tohle je přesně takový ten kvíz, kde je to hodně o štěstí, protože tohle je věc, na kterou já jsem se fakt v životě nezaměřoval. Reálně jsem se nikdy moc jako nezajímal o to, jaké tetování ti hráči mají nebo nemají, takže to bude fakt zajímavé. Opět samozřejmě si budeme tady počítat nějaké body, já vytáhnu green screen, abych se někam pěkně zasadil do videa. No, pojďme na to. Welcome to a new challenge. Guess the player by his tattoo. Comment your results at the end of the video. Let's start. OK, takže tady nám ani neřekli nic o bodování. Budu si ho počítat sám teda ty body. Oh my god. Není to Ramos? Je to Sergio Ramos, dobré, tohle mi trochu trvalo teda, ale nakonec jsem to zvládl, tohle už je snažší. Tohle to je Luis Suarez, to je jeho takový docela tradiční pozdrav po gólu, ale nikdy jsem si teda nevšiml, že má vytetovaného, ještě bych řekl, že co to je, lvíček, když se to otočí na tom prstu. A každopádně Luis Suarez jsem věděl, ten mi nedal tolik zabrhu, uvidíme co dál, tohle bude Neymar. Toto bude Neymar. Popravdě jsem vůbec netušil, že tam má vytetované tohle na zádech, ale podle toho účesu jsem ho poznal jasně. To jsou zajímavá tetování, teda upřímně, jsem vůbec netušil, že tam má něco takového. Tohle by mělo být Griezmann. To vlastně si, že je Griezmann. Tohle jsem podle mě už totiž viděl, tady to tetování, někde dřív na nějaké fotce. Myslím si, že ano. A zasáhl jsem správnou odpověď, takže Antoine Griezmann byla správná odpověď. Pojďme dál. Co tohle to je? Chtěl jsem říct Nainggolan, ale to nebude Nainggolan. To nebude Nainggolan, to bude někdo jiný. Tak to jsem vůbec nevěděl. Arturo je potetovaný hodně všude, takže tohle jsem fakt netušil. Tohle bude ten Nainggolan, tam je ta růže. Toto je celkem takové jako... Celkem to jde vidět na tom jeho těle vždycky, když hraje, takže si myslím, že toto je Nainggolan. Je to tak, je to Raja Nainggolan. Tak toto je Depay. To jste mi i minule u kvízu psali, že vlastně mi nedošlo, proč tam byl u něho v tom emoji lvíček a krom toho, že hrál za Lyon, tak je to samozřejmě kvůli tady tomuto krásnému tetování na zádech. Mně to tehdy nedošlo, zrovna to je to tetování jedno, nebo jedno z těch, které jsem viděl. Tohle bych si typl, že je Ibrahimovič. Podle toho ramena nejvíc, to si tak nějak nejvíc pamatuju, protože ty záda člověk až tak často nevidí. Nebo aspoň ke mně se to tak často nedostane. Většinou, když si sundají ten dres, tak nejvíc se dá jako všímat, že málo kdy jsou záběry na záda těch hráčů. Tohle mi připomíná Daniho Alvese podle obličeje, jinak bych to teda upřímně nevěděl. A bude to jenom můj takový tip. Haha, je to tak, hezky. Tak jsem se trefil. Takhle mi to připomíná Tonyho Krosse teda, ale je to Tony Kroos? No zkusíme to, nic jiného mě nenapadlo. Je to Toni Kroos, jo? Dobrý. Tak to jsem ani netušil, že v tom budu takhle hezky trefovat, no tak tohle je naprosto jednoduché, to je Dybala, tohle si myslím, že je jedno z těch nejznámějších tetování mezi fotbalisty vůbec, bych řekl, nebo jako co se týče fotbalistů, že tohle je fakt známé. Ano, Paulo Dybala. Kdo takhle má hezky vyobrazenou zřejmě svoji dcerku? Melody. To jsem asi věděl, ale upřímně si nevzpomenu. Aha, tak to bych nevěděl. Rahim, dobře. Rahim the Dream. A další lvíček. Tak to mě upřímně s nikým se nespojilo, takže fakt nevím. Mauro Icardi má takovouhle věc na sobě, tak jako vidím, že je potetovaný teda hodně. Tak to je Giroud, tohle to je snadné. Toho mám celkem napozorovaného, to by doufám měl být Giroud. Teď jestli jsem se trefil špatně, tak je to v prdeli. Dobrý, není, dobré. Dobré, to by byla velká ostuda. Tohle to je co? Že by to byl Firmino? Že by to byl Roberto Firmino, ale... To je jenom takový typ, to si fakt jako nejsem jistý. Je to on. Tam nebyl, to bych si spojil, tam na to jsem se, buď to tam nebylo vidět, nebo jsem si nevšiml toho na krku, toho tetování. Tak to, že by to byl Bruno Fernandes? Je to on.
Jako zajímavé, že se skoro vždycky trefím, ale vždycky taky skoro váhám nad tím, jestli se trefím. Tak toto se přiznám, že asi vědět nebudu. Nebo jsem si to fakt s nikým nespojil, takže... Ok, James Rodriguez, dobře, dobře, dobře. Nějaká další chybička zas až tak nevadí. Toto je Royce, podle mě. Tady i docela jde vidět ten jeho obličej. To je taky taková nápověda, navíc tam vidíte logo Dortmundu. Toto jsou takové ty nápovědy. Já věřím, že ono zase sehnat tu fotku nějak jako tak, aby tam nebyla žádná nápověda skrz tady tohle, je strašně těžký. Obzvlášť, když to nejsou třeba celé ty záda nebo tak. Nevím, typl bych si Gabriel Jesus. A je to Eder Militao, dobře. Je Jesus vůbec tak moc potetovaný, já ani nevím. Tak toto taky nevím. To se přiznám, že mě vůbec nikdo nenapadá. Marcus Rashford. Aha, dokonce ho tady máme dlouhém rukávu, proto to možná nevím. No tak to je někde asi na lítku nebo kde, takže to jsem nikdy neviděl. Ale Argentinec to bude nějaký, no chtěl jsem říct, protože jsem viděl to sluníčko z jejich vlajky, je to Angel Di Maria. Tak teď jsme nějak přestali sbírat body. Ty vole, že by to byl Auba? Je to tak, a víte podle čeho, podle tohoto tetování, co tam jde teď vidět, nebo jenom na té ruce, nevím, jestli to bylo přesně toto, ale podle ruky jsem to se snažil odvodit, protože to mi bylo povědomé. No tak, tady jsem ale úplně mimo. Ederson, tyjo. Ten je hodně potetovaný, ale vůbec mě to nenapadlo. Ne, to je fakt těžký tenhle quiz. Tohle upřímně fakt jsem jako tušil, že nebudu spoustu věcí vědět a nebudu vědět ani tuhle. Kieran Trippier, tak toho jsem v životě neskoumal jako takhle skrze tetování a tak. Že by to měl Salah, to se mi nechce líbit, že by Salah měl takové tetování. No, jsem si říkal, on to Van Dijk. Měl podle té ceny toho hráče, jako jsem si říkal, že by to byl Salah, ale to jsem vůbec nespojil, tak tohle by měl být Marcelo, teda doufám. Tohle je docela snadné, nebo teda ta nápověda je tam tak velká díky tomu obličeji, že tohle snad trefím. Je to tak, je to Marcelo, takže aspoň něco jsem zasáhl teďka z té poslední doby. Upřímně nevím, typnu si, nevím, co si typnu. Bright White třeba si typnu. A on je to Aguero, aha. Já jsem ho nečekal v tom barcelonském dresu, to mě taky trošku zmátlo. A tohle bude Leo, ne? To je desítka, ta jeho ručka, to je jeho dcerky, nebo co to tam je. Nebo syna teda, tak. On vlastně nemá dceru, ne? Podle mě to byl Messi teda. Myslím si, že si můžu připsat bod. Jako co si budem, nedopadl jsem úplně ideálně v tomhle kvízu. Spoustu věcí jsem nevěděl, kolik těch bodů bylo, schválně se podívám. 28 i s tím Messim na konci, tak si typuju, že jsem měl tak 17-16 odpovědí. Samozřejmě vy jste to tady v counteru viděli, jestli jsem měl tolik nebo tolik. To vy samozřejmě víte. Já teďka ještě než to video sestříhám, tak to nevím. Každopádně doufám, že jste si kvíz vyzkoušeli, protože určitě jsem vám tady někde nechal odkaz, abyste to tak mohli udělat. Můžete samozřejmě mě rád vědět, ale samozřejmě i autorům na Total Football Quiz dát vědět, jak se vám ten kvíz zadařil, nebo třeba zadařil, to samozřejmě víte, zase jenom vy. Jediné, co zbývá dodat, je, že pokud se vám teda video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte na like a odběr, jestli chcete se mnou takhle kvízovat i příště. Můžete kanál podpořit i přímo, a to buď přes tlačítko připojit se, nebo tím, že koupíte nějaký třeba merch, nebo za nákup na Sportfootball mám taky nějaké drobnosti, tak mrkněte na tento shopík, který máte v popisku. Já už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.